Parádní akce, nečekané zvraty, emoce, radost i smutek. Mistrovství České republiky krajů kategorie U15 nabídlo skvělou hokejovou podívanou. V Karlových Varech a Chebu se nejprve bojovalo ve skupinách. Zápasy o bronz a finále hostila už pouze Realistic Arena v Karlových Varech. Zápas o třetí místo, ve kterém se poměřily druhé nejlepší týmy ze skupin, nabídl jasnou dominanci Středočeského kraje, který si poradil s Olomouckým krajem. V první třetině Středočeši sice své šance zahazovali a po gólu Patrika Janecha dokonce prohrávali. Pak ale vzal režii utkání do svých rukou nejproduktivnější hráč turnaje, kladenský Matyáš Šapovaliv, a následoval skvělý obrat. Útočník Středočeského kraje nejprve přihrál na vyrovnávací gól Matěji Gardoňovi. Ale pozor, tohle už nestihli pokrýt a je tady srovnání skóre na 1-1. Pak po famozním sólu přes celé hřiště vstřel vítězný gól a následně trefou na 4-1 asi definitivně zlomil odpor hráčů Olomouckého kraje. Tenhle zápas jsme odehráli všichni naplno, makali jsme a pak už jsme přejeli ten a prostě jsme třetí, takže teď jsou obrovská radost a je to úžasný pocit. V pohodě hrající Středočeský kraj nakonec navýšil své vítězství až na 7-1 a mohl slavit zisk bronzu. Ten tým má obrovský charakter a my jsme v podstatě skoro ve všech zápasech vždycky o gól prohrávali, ale nebylo potřeba podlíhat nějaký panice, protože tu sílu jsme znali a kluci pokud táhali a hráli týmově, tak jsme ty zápasy v podstatě takhle dotahovali do takového konce. A máme šikovný hráče, takže jsme věděli, že ty góly dáme, i když proti nám stál dneska velice dobrý gólman. Matyáš Šapovaliv vyhrál kanadské bodování turnaje. V 7 zápasech nastřílil 10 gólů a přidal i 9 asistencí. Zároveň byl i nejlepším střelcem turnaje a nejužitečnějším hráčem Středočeského kraje. Jsem rád, že jsem vyhrál individuální ocenění, ale důležitější je pro mě ta medaile za třetí místo, týmový úspěch. V zápase o bronz byl lepší tým ze skupiny A. Ve finále to bylo obráceně. Zlato urval nejúspěšnější celek skupiny B a tím byl výběr hlavního města, tedy z Prahy. Ten jasně přehrál Liberecký kraj. Pražany nasměroval k vítězství Šimon Slavíček, který po faulu na svoji osobu proměnil následné trestné střílení. Tak já jsem to chtěl přesně udělat. Liberecký kraj byl lehkým favoritem finále, ve skupinách měl druhou nejlepší ofenzivu, ale většinou tahal za kratší konec provazu. Těžký to bude, pánové, těžký zápas to bude, ale jsme na dostřel a musíme tam něco dosmrknout. Jo, konci, jdeme na ně! Pražané dokázali střelce ze severu vynulovat. Celkem jistě kráčeli za vítězstvím, ve druhé třetině přidali další 3 góly a jejich suverénní vítězství uzavřel hráč, který to všechno začal, Šimon Slavíček. To je největší úspěch, co jsme mohli udělat s klukama, my jsme se tak přáli jako. A ještě 5-0 jsme rozdrtili, to bylo fakt krásný. Kapitán výběru hlavního města Prahy zvládl parádně i pozápasový rozhovor. A toho spoluhráči vůbec nešetřili. A že se to povedlo. V té základní skupině jste moc gólů nedávali. A teď ve finále 5 gólů. Jo, naproti tomu Liberec byl druhý nejlepší, co se týče střílení gólů. Hokejisté výběru hlavního města porazili ve finále výběr Libereckého kraje 5-0. Po 3 letech znovu zvedli nad hlavu pohár pro nejlepší celek mistrovství krajů kategorie U15. Na tenhle ten zápas jsme se připravili, protože jsme věděli, kolik dali gólů, jakou mají ofenzívu. Takže na to jsme se připravili a chtěli jsme hrát zodpovědně v střední pásmo, nepropadat nikde, a to se nám splnilo. No. My jsme věděli, že pak z těch breaků jsme schopni ty góly dát, protože tu sílu máme vepředu. Ale pro nás bylo důležité, že jsme neinkasovali, protože s tím jsme do toho šli, prostě aby jsme nechodili ven za hloupý fauly. Dneska jsme byli zase dvakrát. Takže to je taková ta kaňka, co jsme si řekli, že jsme úplně 100% nesplnili, ale zase jsme splnili tu hru, kterou jsme si tady nalejnovali a kterou jsme chtěli hrát. Finále pro nás bylo obrovsky těžký. Kluci z Prahy byli na nás větší, silnější a měli víc sil, to asi rozhodlo trošku. My jsme tady měli hodně malej, mladý tým a klobouk dolů před klukama, jak se s tím poprali, jak to uhráli a že vlastně skupinu bez jediný prohry. Díky tomu se dostali až do finále a ve finále už soupeř byl prostě dneska lepší.